Když myslím na 4000 dnů, na tuto naši inscenaci, tak si často vzpomenu na mnoho repríz, na kterých jsem seděl, sledoval je a sledoval hlavně nejenom to představení, ale i diváky v hledišti. A vzpomenu si na ten silný zážitek z toho, jak jsem viděl, co dokáže komorní divadlo a co dokážou herecké výkony, protože Hana Mocichová v tomto představení hraje postavu Carol, matky Ondřeje Nováka. A bez toho, aniž bych prozrazoval konec, tak mám pocit, že v té hře se rozvine celá velikost síly toho mateřství a i slabosti toho mateřství. A zbožňoval jsem sledovat rodiče, kteří odcházeli z tohoto představení, nebo kteří na něho koukali. A vidět v jejich očích to, jak k ním to představení promlouvá, a zároveň jejich děti, které taky byly zasaženy, i když jako z jiné strany. A poslední scéna mezi matkou a synem, mezi Ondrou Novákem a Hanou Maciuchovou, tu si pamatuju do poslední vteřiny a vybavují se mi ty oči, které jsem sledoval v tom hledišti, a věřím, že to jde i přes ten záznam. Naprostá výhoda tohoto kusu, této inscenace, je, že je určena úplně pro každého. Je to přesně ten styl divadelní inscenace, kterou může vidět prakticky každý, kdo se rád zajímá o vztahy, kdo se rád má rád tragikomedie, kdo má rád herecké výkony. Není ničím jako omezená, můžou to vidět jak moji generační souputníci, tak mladší, tak starší, je to prostě určený úplně pro každýho, protože tady ten styl toho feel good divadla, tak to prostě někdy potřebujeme všichni. V inscenaci 4000 dnů je všechno to, co dělá Ungelt Ungeltem. Výborný herecký výkony všech tří zúčastněných a výborná hra, která se pohybuje mezi tragikou a komikou a která, přestože řeší velký témata a má vážný obsah, tak tento vážný obsah podává s lehkostí a humorem. A po zhlédnutí tohoto představení se, myslím, budete cítit líp než předtím. A to je celý.